Dneska bych řekl na začátku i hodně aktivní přístup, ale v průběhu hry, ale už od začátku z toho bylo, jsme udělali spoustu chyb a proto ten zápas byl hodně nahoru dolů a tohle my se musíme do dalších zápasů vyvarovat. A jak myslím, že směrem dopředu s obou stran to bylo poměrně atraktivní utkání, ale nebylo to úplně dobré, co se týče asi té obrany a právě toho zajištění a nasazení. To se rozhodně musí změnit.